Čus bus bambus, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude speciální, protože jedeme na mechové jezírko, takže ty dokoukej video až do konce a my vyrážíme, jo? Jinak lidi, jestli si myslíte, že tady bydlím, tak ne, jsme na návštěvě u dědy. Tak borci, já jsem nevydal 3 dny video a normálně mě klesli odběratel o 13, takže rychle to naprav, typíčku, a já tě vidím přes ten mobil. Máme konečně těch 50 odběratelů, jo? Lidi, tak jsme dorazili na místo a vyrážíme. Let's go! Lidi, tady je hezké jezírko. Lidi, tady je čuráček, only for dog. Lidi, tady je chata Jana. Nádhera. Žlutá, že je tak rychle pryč, tady to vypadá jak z hororu. Na druhé straně to vypadá ještě hůř. Lidi, můžete mi napsat do komentářů, jaký byste chtěl další video, protože rád natočím to, co vás baví, takže pište dolů do komentářů. Koukejte, našli jsme kamínek, ukáž. Nice. Lidi, je čas na první sváč, nějaký duplo. Jsem ještě nikdy neměl, takže dáme si ho ochutnat. Jdeme na to. Ve mně se vypadá takhle, ale nechutná mi to moc. Radši si dejte nějaký zdravý ovoce. Jdeme tady na... Tak jak jste mohli vidět, trošku jsem se rozkal, ale jsem v pohodě. Schválně mi dejte vidět do komentářů, jestli se na mechovým jezírku byli. Dáme dobrý skutek. Koukejte, to je nádhera. Tady jsou nože. Tady najdeš se všechno. Ty tamky. A i hračky. Parníčky. Potobuček. Tak jsme dorazili na místo. Je to tady nádhera. Ale až tady budete, tak nekrmte ty kachny, jo? Nekrmte je. Je čas na druhou sváču. I opouštíme mechové jezírko. GG, ale jdeme dál. Teď jdeme se napít tady toho. Go! Mňam, výborný lidi. Lidi, nechám vám tady kamen pod tímhle stromem. Takže mi napište do komentářů, kdo tady byl a kdo našel ty kamínek. Je tak tady úplně bomba krajina. Koukejte. To je taky úplně topovka. Tak to je taky nádhera. Taky nádhera, lidi. Fakt bomba. Lidi, tak tohle je mega hezký. Ti fakt doporučuji, zajděte se tady. Lidi, teď jsme na Opavském mostě. A je tady krásný potůček. Je brutálně tady fučíte, že je můj Harry Style. Very good weather. Tak to fučí mega. Krás, to je nádhera. Ale furt fučí! Koukejte, jak se ty stromy hýbou. Doufám, že jeden z nich nespadne. Už vám to odhalím, jdeme tady. Nádhera. Lidi, tak toto je nádhera. Fakt topovka. Lidi, sorry, že tak furt chválím, ale je to tak. Je tady mega hezký a určitě si tady zajďte. Ale musím vám vyjít dobrý počasí. Protože když fouká, tak to není úplně dvakrát příjemný. Už se blížíme. Lidi, už vám to odhalím, už jsme tady. Tohle lurdská jeskyně. A tamhle ještě na vrchu bude. Lidi, chtěl bych vám moc poděkovat, že lajkujete ty videa, že to sledujete, sdílíte a odebíráte, takže je tak dále. Já hodlám pokračovat s dalšími takovými videí. Teď nedávno mi psala faninka, že jestli bych neudělal další promo na boty, tak... Hele, ten skáz se pro tebe, udělám cca za 14 dní, uvidím, jestli ty boty udělám promo nebo ne. Takže, uvidíme. Hustý. Nádherný výlet. Tak lidi, je to tady to podepisovací. Lidi, tady jsem už byl já a protože jsem tady byl před dvouma dnama a jdu se tady podepsat znovu. Ale dost lidí tady bylo. Jída. Když jsme odešli. Tak jdu se podepsat jakožto hokcik. Lidi, jsem tady podepsaný a podepíšu se tady aj mojím pravým jménem. Takže kdo tady přijde, tak může vidět moje pravé jméno. Je to tam. Já to jdu vrátit zpátky. Takže to bude tady, vedle toho odla.
Takže to zapamatujte a podpište se tam. Je fakt brutálně fouká! Já nevím, jestli mě slyšíte, ale jdu se dát toast. Lidi, tak už pomalu scházíme, protože na vrchu hrozně foukalo. Tady nádherný lidi, fakt doporučuji. Sice jsem tady byl předevčírem, ale furt to užívám stejně. Je tak to nezávidím tolik krtinců. Baxi, já neviděl, že má svoji vlastní značku. Tak lidi, doporučuji vám restauraci na Paloučku, ale my tam teď nepůjdeme, protože máme jídlo. Lidi, tak jsme dorazili zase zpátky a tohle bude pro tohle video vše. Můžete dát odběr tomuto youtuberovi, protože za mě to je velmi dobrý youtuber a streamer. A tohle bude pro tohle video vše. Díky za vše zhlédnutí a u dalšího videa zatím čus bus bambus.